Takže dobrý den, ahoj. Teda děkuju moc za tu možnost tady s vámi být a popovídat si trošku nějakým způsobem. Takže když ještě někdo přichází. Takže na začátek se vám musím přiznat k jedné věci. Když jsem byl oslovený, zda bych na letošním Veganfestu připravil, připravil přednášku o pěstování palmy olejné a jejím dopadu na životní prostředí. Chtěl jsem v první moment tady toto téma odmítnout, protože se v tomto směru necítím zrovna silný v kramflecích, ale během několika málo vteřin mě vlastně došlo, že ta problematika je daleko širší a že o tom palmovém oleji se mluví neustále a je to pořád opakované dokola. A během pár vteřin mi napadlo to, že navrhnu, že bych tu přednášku nasměroval tím způsobem, že bych zmínil potraviny, které jsou z mého hlediska kontroverzní ve veganské výživě anebo poškozují životní prostředí. Vzhledem k tomu, že nejsem odborníkem z biochemie, chemie ani ekologie, vychází moje záběry pouze z vlastních a laických zkušeností a z mých myšlenkových pochodů. Vegetariánsky se stravuju už 25 let a poslední 21 let vegansky. Ačkoliv dnes ode mě uslyšíte myšlenky znějících z úst vegana pravděpodobně trošku kacířsky, jsem přesvědčen o tom, že mé rozhodnutí stát se veganem bylo tím nejlepším rozhodnutím, které jsem v životě udělal. Jistě jste všichni zaregistrovali obrovský boom veganství u nás i ve světě. Na jednu stranu je radost neregistrovat stoupající množství lidí stravujících se vegansky. Na stranu druhou začínám být čím dál tím více znepokojen komercionalizací veganství a tím, jak se díky globalizaci a honbou za ziskem stává vegetariánství a veganství velmi neekologickým stravovacím směrem. Ti z vás, kteří začínali s veganstvím před 20 a více lety, jistě potvrdí, že ekologická stopa tehdejšího vegana a dnešního běžného vegana je diametrálně odlišná. Vegetariánské kuchařky vycházející v 90. letech obsahovaly převážně jídla z místních průmyslově nespracovaných surovin a v běžných obchodech se nedaly koupit opravdu žádné polotovary. Takže vše, co jsme jedli, bylo v podstatě zdravé a zároveň ekologické. Kdyby nám v té době někdo řekl termín superpotravina, asi bychom si všichni zaťukali na čelo a myslím, že to samé bychom měli udělat i dnes. Bohužel a i lidé, kteří v oněch časech bojovali za ekologické veganství, čistší a zdravější planetu, se v současné době věnují dovozu a prodeji potravin, které jsou dovážené přes celou planetu, jsou neekologicky balené a poškozují životní prostředí. A je smutné, že lidé, kteří dříve vydávali časopisy, které byly zaměřené na to, jakým způsobem žít na planetě, aniž bychom ji poškozovali, časopisy zaměřené na dobrovolnou skromnost a propagovali střídmost v naší stravě a v našem životě, tak sklouzli do takových kolejí, že dnes propagují jenom veganství a už nemluví o tom, co je zatím a jakým způsobem i veganská strava může poškozovat naši planetu. Potraviny určené převážně pro vegany jsou v současné době z 90% vyráběné se surovin dovážených z velké dálky. Momentálně mluvím o potravinách, které se nabízí jako polotovary nebo hotovky v supermarketech a v prodejnách s takzvanou zdravou výživou. Přijde mi opravdu zvrácený ten modní trend vydělávat na tom, že označíme nějakou skupinu potravin za nevhodnou a tvrdíme, že budeme zdraví, třeba když budeme jíst jenom zeleninu a ovoce a vynecháme obiloviny a luštěniny. Jsou tady dneska směry, jako je 80-10-10, vegetariánský směr doktora Grahama,
který doporučuje jíst opravdu obrovské množství exotického ovoce, což si myslím, že pro nás středoevropany není rozhodně vhodné a tímto se stavíme v podstatě na úroveň těch konzumentů masných výrobků, co se týká dopadu na životní prostředí. Samozřejmě to nemůžeme srovnovat s tím ohledem, že tím, když si nakoupíme banány, že bychom konkrétně měli na svědomí život nějakých zvířat, ale máme na svědomí nepřímo. Takže zavírat oči před tím, že díky obrovské poptávce na středoevropanů po potravinách dovážených z velkých dálech a z exotických zemí přichází o životní prostor a je vybíjeno či otráveno chemickými látkami nepředstavitelné množství zvířat. A já se nebojím až toho srovnání, že tvrdit, že tím, že jsme vegani, tak nezabijíme zvířata, je až skoro totožné s tím, když někdo jí hamburger, řekne, já jsem to zvíře nezabil. Protože třeba díky konzumaci cukrové třtiny, nebo cukru vyráběného z cukrové třtiny v neekologických podmínkách, tak máme na svědomí konkrétní životy zvířat, které jsou úmyslně zabíjeny. Co se týká těch potravin, které já osobně považuji za nejproblematičtější, tak rozhodně bych před ten palmový olej zařadil zrovna produkty z cukrové třtiny. A to z toho důvodu, že cukrová třtina je pěstována na úkor deštných pralesů. Cukrová třtina se nepěstuje jenom jako surovina pro výrobu cukru, ale v současné době se stále více používá pro výrobu biopaliv, stejně tak jako palma olejná. A řekl bych, že opravdu největší problém z toho veganského hlediska je ten, že tam opravdu dochází k konkrétnímu zabíjení konkrétních živých tvorů a nedá se to srovnat třeba s tím, když nám někdo jako kritik veganství řekne, že v průběhu žní tady se zabijí srnky a zajíci. To je taky pravda, ale tam je to zabíjení těch zvířat jako vedlejší produkt a není to úmyslné. Většina těch zemědělců, když jde kosit to, nebo jde žnout to pole, tak pokud má možnost se té srnce vyhnout, tak se jí vyhne a nezabije ji na schvál. Kdežto při sklizni cukrové třtiny se v 50%, když se to dělá ručně, tak v 99% opravdu vypalují celé lány té cukrové třtiny, a to takovým způsobem, že ti zaměstnanci plantáže vezmou hořlavinu a obejdou dokola celý ten lán té cukrové třtiny, takže ona hoří dovří do toho centra a zabíjí všechny živočichy, kteří jsou v tom poli schovaní. Pokud tady tomu máte nějaký důvod nevěřit, stačí se podívat na internet a dohledat si videa z vypalování těch plantáží, když napíšete do vyhledávače na YouTube Burning Sugar Cane, tak vám to najde opravdu spousty videí, jakým způsobem to probíhá. Jsou tam videa hodně z 80. let, z 90. let, a dají se tam dohledat i videa ze současné doby, jakým způsobem to probíhá. A najde tam i spousty zaživa upálených savců, a i když kvůli těm se to primárně nedělá. Ale já jsem třeba našel videa malých jaguárů, kteří uhořeli v plantážích s cukrovou třtinou. Ale jeden z hlavních důvodů, proč se vypalují plantáže cukrové třtiny, je ten, zbavit se vlastně jedovatých pavouků a hadů, kteří na té plantáži jsou. Takže z toho důvodu se to dělá takovým způsobem, aby ty zvířata neměly kam utéct. Že se nevypaluje ta plantáž z jedné strany, ale opravdu se obejde celá ta plantáž a zapálí se a ten oheň hoří dovnitř a vlastně zabije všechno živé, co se na těch plantážích vyskytuje. Takže z mého pohledu používání třínového cukru není vůbec veganské. Já jsem původně měl v úmyslu nějaké alternativy k těm produktům, o kterých budu mluvit, dát až na konec, ale myslím si, že bude asi vhodnější, když
všechno zmíníme hned, ať se k tomu nemusíme vracet. A jestli si někdo z vás myslí, že konzumace cukru z tiny, byť nerafinovaného, je nějakým velkým bonusem oproti řepnému cukru, tak si myslím, že se velice mýlíte. A i ten nerafinovaný cukr z cukrové třtiny má výhody oproti tomu řepnému rafinovanému jen minimální, i když se uvádí určité stopové množství minerálních látek, které v tom cukru zůstávají. Realita je taková, že v tom poli výživy, kterou do sebe člověk denně dostává, tak ty minerály z toho cukru jsou úplně zanedbatelné množství a je tak nepatrné, že na lidské zdraví vůbec nemá žádný vliv. A já osobně třeba musím říct, že jsem si myslel, že je velký problém fungovat bez sladidel. A aspoň teda v přítomnosti mé ženy, protože ta ještě nedávna používala velké množství cukru. A zjistil jsem, že za poslední rok u nás doma není cukr. A to vůbec žádný cukr. Takže i lidé, kteří mají opravdu rádi sladké, jako je moje manželka, tak si můžou najít tu cestu, jakým způsobem sladit bez používání cukru. A pokud už ten cukr chcete používat, tak si myslím, že není vůbec žádný problém nebo není vůbec žádné zlo pro vaše zdraví používat ten řepný místo toho třtinového. Pokud budete mít nějakou otázku konkrétně k tomu danému, k té dané potravině, kterou proberu, tak se mi můžete klidně okamžitě ptát, aby jsme se k tomu pak nemuseli vracet, mohli zapomenout. Takže tady je otázka. Můžu se zpítat ohledu té náhradnice, že sladidel, že se často používá agave syrup, a já jsem jenom čítala, že obsahuje příliš mnoho fruktózy, jak není to mě moc dobré pro lidské tělo, že na pečeň, které na játra. Ano, já si myslím teda, co se říká agavového syrupu, že to je jedno z nejhorších sladidel, co se dá používat. A rozhodně si myslím, že pro lidské zdraví je méně škodlivý ten řepný cukr než agavový syrup. A je to takový paradox, o kterém vlastně dneska si budu ještě možná vícekrát mluvit. Potraviny, které jsou prodávané v obchodech se zdravou výživou a v takovém tom veganském biznisu, tak jsou dost často opravdu nezdravé. Já musím říct, že opravdu rozumný vegan, který se chce stravovat zdravě, tak si nakoupí v běžném obchodě s ovocem a zeleninou a v běžné vesnické samoobsluze to, co je zdravé. A to, co vidíte na pultech těch supermarketů, v těch sekcích, které jsou určené pro vegany a vegetariány, případně v těch obchodech se zdravou výživou mezi těma polotovarama, tak tam opravdu zdravé potraviny nenajdete. Takže to je můj osobní názor, co se týká té fruktózy, tak tam je to jasné. Fruktóza sice nemá negativní vliv na výkyvy hladiny inzulínu, ale za to se z krve strašně rychle vstřebává, přeměňuje se na zásoby tuku a tvrdí se, že údajně hlavně toho viscerálního, toho uleženého na těch orgánech. Ještě nějaká otázka kolem cukru a cukrové třtiny? Ideální sladidlo je podle mého názoru sušené ovoce. Moje manželka teď začala nedávno vyrábět, právě když jsme se bavili o těch ořechových a mandlových mlécích, tak začala vyrábět výborné buchty a takové makovce z toho odpadu, který zbyde po výrobě těch rostlinných mlék. A sladí je jenom hrozinkama, přidáním hrozinek. A přiznám se i k tomu, že i když datle nejsou lokální potravina, tak myslím si, že občasné používání datlí, případně datlového syrupu, který v podstatě vzniká jenom rozemletím a důkladným zpracováním těch datlí, tak je asi výhodnější varianta než cokoliv jiného, protože je tam velká přítomnost vlákniny, která brzdí nástup toho cukru do krve. A rozhodně sušené jablka, sušené hrušky jsou výborné sladidlo. Dá se doma vypěstovat i stevie. Rozhodně nedoporučuji kupovat takové ty různé ochucené bodičky stevie na slazení a stevie navázanou na nějaké krystalky. Úplně obyčejná stevie, když si vypěstujete doma, hodíte si lístek do čaje nebo přidáte, tak výborně osladí.
a nemá ani takovou tu nahořklou pachuť tak výraznou, jak ty koncentráty, které se prodávají v těch zdravých výživách. Ale i u té stevie si myslím, že vždycky je výhodnější to sušené ovoce. Takže pokročíme k další potravině. A myslím si, že teď momentálně asi pro to, co řeknu, tak mě bude spousta lidí nenávidět, protože myslím si, že jednou z opravdu nejproblematičtějších v úvozovkách potravin a konzumovaných vegany je káva. Ekonomický obrat nebo ekonomický zisk, který přináší pěstování a prodej a úprava kávy, je přes 10 miliard dolarů. Je to druhý největší biznis na světě v podstatě. A káva je třetí nejvíce chemicky ošetřenou plodinou, kvůli které dochází, nebo kvůli jejímuž pěstování dochází k obrovskému znečišťování podzemních vod. Kvůli kávě se kácí deštné pralesy, tak jako kvůli kávě, tak jako kvůli palmě olejné, tak jako kvůli cukrové třtině. A když si vezmete ten objem, že opravdu jako za kávu zaplatí lidstvo víc peněz, než za jakoukoliv jinou potravinu dováženou, a tak si vemte ten paradox, že káva vám nedává žádné důležité minerální látky, nedává vám žádné výživné hodnoty, je to v podstatě droga, která bičuje váš nervový systém. A já osobně tu kávu považuji za jedno z největších zel. A pokud si to někdo neodpustí a chce tu kávu pít, tak si myslím, že je opravdu důležité, aby si vybíral tu, která je pěstována ekologicky. A je důležité u všech těchto potravin, pokud se rozhodnete, že budete ty kontroverzní potraviny konzumovat, tak je konzumovat střídmě a dívat se na to, jestli jsou certifikované. Máme tady certifikaci Fairtrade, máme tady certifikaci biovýrobku, pak máme Rainforest Forest Alliance, které dávají nějakou záruku toho, že kvůli té plodině, kterou kupujete, nebyly káceny ty deštné pralesy a že ti lidi byli v nějakých solidních podmínkách pracovních. Ale i tak musíme si uvědomit to, že nezřízená spotřeba jakékoliv potraviny, která je kontroverzní, vždycky povede k tomu, že bude docházet k tomu ničení těch deštných pralesů a ty plochy, pokud budou nebo jsou ekologicky obdělávané, tak nikdy nepostačí pokrýt tu obrovskou nadspotřebu, kterou ta střední Evropa a Severní Amerika má po těch potravinách, protože opravdu my dovážíme zbytečně obrovské množství potravin, které vlastně vůbec nepotřebujeme. Tak tady byla nějaká otázečka. Já se chtěl zeptat, jak se mluvil o té kávě, tak třeba taky kávové náhražky? Tak kávové náhražky, většina kávových náhražek, které se prodávají v Čechách, jako je třeba čekanková káva nebo nějaká pražená žitná káva, tak tam rozhodně není ten problém, že by mi na svědomí nějaké ničení deštných pralesů, protože jsou to vesměs věci z místní lokální produkce. Ale na druhou stranu, pokud chcete tu drogu brát, tak vám to tu drogu nenahradí. Protože je to chuťově možná trošku podobné, ale nemá to ty účinky, které má ta klasická káva. A proti tomu určitě si myslím, že se nedá nic moc namítat. A samozřejmě určitě je kontroverzní i pěstování v neekologických podmínkách jakýchkoliv potravin u nás. A samozřejmě velké lány, obilí, rovná se smrt zvířat, rovná se ubírání životního prostoru zvířatům, přirozených lesů. A myslím si, že nějaké vině, kterou lidstvo nese, tak se nevyhnou ani vegané. A myslím, že je to důležitá věc uvědomit si to, že i kvůli nám umírají zvířata, i když se snažíme být ekologičtí a snažíme se stravovat co nejvíc eticky. A myslím, že s tím způsobem bychom měli přistupovat i k těm lidem, které přesvědčujeme ve svém okolí k tomu, aby se stravovali vegansky. A vnímají nějaký ten svůj podíl té viny na tom, co se děje.
A to si myslím, že asi k té otázce všechno. Jinak, co se týká té kávy, tak v materiálech, které jsem sledoval a pročítal ohledně pěstování kávy, jsem narazil samozřejmě na to, že dochází k velkým úhynům zvířat v okolí těch plantáží, po těch postřicích, protože já jsem původně myslel, že budu rozebírat každou potravinu zvlášť, ale v podstatě se dá všechno říct o těch kontroverzních potravinách pěstovaných v té rovníkové oblasti stejně, jenom s tím, že tam jsou drobné odchylky, že třeba při postřicích čaje se používá hodně insekticidů a fungicidů, stejně tak, jak třeba při pěstování banánů, a u jiných potravin se používá zase velké množství třeba hnojiv a herbicidů. Třeba u toho čaje se ty herbicidy nepoužívají takovou měrou a u té kávy jako ty insekticidy a fungicidy. A nevím, jaké máte znalosti tady v tomto. Insekticidy jsou prostředky na hubení hmyzu a fungicidy na hubení chorob způsobených houbami u těch potravin. No, takže zaregistroval jsem to, že na Srí Lance kvůli pěstování čaje došlo dokonce i k úhynu slonů po těch plošných postřicích, protože většinou se provádějí letecky a bývá zasažené široké okolí těch plantáží. Takže můj názor na kávu je takový, že opravdu pokud si nemůžete pomoct, tak i pijte střídmě a opravdu jenom certifikovanou. A i když spousta lidí zpochybňuje i některé ty certifikace. A jak jsem zmiňoval, já osobně nejsem v této problematice moc zralý, protože se víc věnuju jako sportovní výživě a zdravé výživě a zdravému veganství. Takže tady v tomto vám jako moc neposloužím, ale já osobně si myslím, že čím menší množství kávy budeme pít, tak tím lépe pro přírodu. A největší problém v současné době, co se týká pěstování kávy, tak je ve Vietnamu a v Kambodži, kde dochází k opravdu velkému a masivnímu kácení deštných pralesů z důvodu rozšiřování právě těch plantáží s kávou. Bohužel, já jsem dřív býval docela velkým milovníkem čaje a to, co jsem mluvil, nebo to, co jsem říkal o kávě, tak v podstatě platí o produkci čaje. Pokud nekupujete kvalitní čaj v biokvalitě, velká většina čaje je pěstovaná zase v oblastech, kde dochází k poškozování deštných pralesů. A zaregistroval jsem třeba to, že vymírání populace makaka lvího v Indii je biologi dáváno do přímé spojitosti s rozšiřováním čajových plantáží. Tedy tento primát vlastně žije už v množství jenom 3000 posledních jedinců zhruba a neustále jeho životní prostor narušovaný rozšiřováním těch čajovníkových plantáží. Jak jsem říkal o těch fungicidech, to jsem trošku předběhnul. Dochází tam opravdu velkým úhynům savců i hmyzů v okolí těch plantáží, tím je velice narušená biodiverzita. A samozřejmě dochází i ke konfliktům těch divokých zvířat s pěstiteli. Zaregistroval jsem třeba, dá se najít na internetu několik zmínek o tom, že i na Srí Lance, kde považovali slona za v podstatě posvátné nedotknutelné zvíře, tak dnes dochází ke konfliktům lidí s těmi slony a v rámci ochrany těch plantáží toho čajovníku proti těm slonům, tak dochází k zabíjení těch zvířat. Takže u čaje zase to samé. Já osobně si myslím, že nejlepší, pokud máme rádi čaje, tak nakupovat od firem, které vyrábí čaje z místních surovin, z bylin pěstovaných v Evropě, a co se týká zeleného a černého čaje, tak si opravdu vybírat jenom ty bioprodukty a jenom ty produkty, které mají nějakou certifikaci,
jako je třeba to Rainforest Alliance. A jak jsem se zmiňoval o tom, že ta káva je třetí nejvíce chemicky ošetřovanou plodinou, tak vám dám takovou otázku. Víte, která plodina je na světě nejvíce chemicky ošetřovaná? A tak banány jsou druhou chemicky nejvíce ošetřovanou potravinou, nejvíce ošetřovanou plodinou. A první nejvíce ošetřovanou plodinou, která je používaná ke konzumaci, a nejvíce ošetřovanou plodinou, co se týká chemie, tak je bavlník. Takže opravdu největší znečištění spodních vod má na svědomí tady toto, co má většina z nás na sobě. A je to smutné tady toto a proto je důležité nemyslet jenom na tu výživu, ale i na to, co nosíme. A nenakupovat neustále nové a nové věci, ale snažit se využívat i ty staré. A pokud chcete kupovat nové věci, tak se orientovat na výrobky, které jsou certifikované a které nejsou chemicky ošetřované, protože opravdu ta bavlna je jednou z největších chemických hrozeb na této planetě. Opravdu díky našemu oblečení jako umírá spousta živočichů v řekách, do kterých se dostává voda kontaminovaná těmi pesticidy a fungicidy. A vzhledem k tomu, že ta přednáška má být o potravinách, které se věnují, nebo potravinách, které jsou konzumovány vegany, tak se dostáváme k těm banánům. Jak už tady Pavel před mnou zmiňoval, tak banány jsou druhá chemicky nejošetřovanější potravina. Velmi často jsou ošetřovány ze země a ne letecky. Na těch farmách, kde se to dělá takovým způsobem, tak dochází opravdu k velice častým onemocněním u těch zaměstnanců těch farem, protože nejsou dostatečně chráněni. A dá se dohledat i spousta faktů o tom, jak umírají opravdu celé populace zvířat a lidí, obyvatel těch míst, kde jsou ty banány pěstované, že opravdu pěstování, konvenčního pěstování banánů má za následek i úmrtí lidí a uvádí se až 60% úmrtí v těch daných lokalitách, kde se pěstují banány, takže může způsobovat otrava tady těmi jedy, obrovský výskyt rakoviny a tak podobně. Velice dobrý dokument na toto téma je tuším 16. díl seriálu Země krásná neznámá. Nevím, jestli ten seriál znáte. Je to 24-dílný seriál, který se věnuje veškerým ekologickým problémům, které tady na této planetě jsou. Opravdu tam snad není nic, co by vynechali. Je to opravdu pro skvěle zpracované a velice to doporučuji. Takže tam se dozvíte víc o tady této problematice. A co se týká banánů, tak jak Pavel zmiňoval, banány nejsou úplně nejvhodnější potravinou pro člověka a spousta vegetariánských směrů má výživu postavenou hlavně na banánech. A banány obsahují takové množství draslíku, který je opravdu důležitý v lidské výživě, ale tam je ho až tak enormní množství, že může dojít i k otravě draslíkem. Nebo respektive k nerovnováze mezi sodíkem a draslíkem a potom ke špatnému fungování nervově svalového systému u člověka. Protože aby lidský organismus dobře fungoval, tak sodík s draslíkem udržují vlastně nějakou rovnováhu a vnitrobuněčnou stabilitu nebo stabilitu membrán buněk a pokud máme převahu sodíku nebo převahu draslíku v té výživě, tak může opravdu docházet k vážným poruchám v našem organismu a svaly ani nervy nefungují tak, jak by měly. Takže opravdu pozor na zvýšenou konzumaci banánů a pokud banány chcete konzumovat, tak
Dneska naštěstí jako jedna z mála exotických potravin, ty banány se dají už poměrně často koupit v biokvalitě. Takže jestli máte nějaké otázky kolem banánů, já osobně si myslím, že k nahrazování tam není co. A potravin bohatých na draslík je velmi mnoho. Žádná z nich nemá draslíku tolik, co banány. Většinou ovoce a ořechy z našeho pásma obsahují toho draslíku asi 3x, 4x méně než banány, ale pro to pokrytí naší spotřeby je to úplně dostačující, a dokonce i pro sportovce. A pokud nepřesolujeme jídla, tak ty banány rozhodně nejsou potřeba pro nikoho. Je nějaká otázečka k banánům? Dobře, a teď tedy dojdeme k tomu, co je takové palčivé téma skoro ve všech debatách a diskuzích, co se týká veganské stravy, a to je ta soja. Protože velice často bývá vyčítáno veganům, že konzumují soju a kvůli soji se kácí deštné pralesy. Tak je to samozřejmě taky pravda, ale já sám jsem si dal tu práci, že jsem zjišťoval konkrétně u firem, které produkují tady sojové výrobky, odkud berou soju, a jak už tady bylo v předchozí přednášce zmíněno, tak většina těch výrobců bere soju ze Slovenska. Já jsem osobně volal do Brušky, do Sunfoodu, berou ze Slovenska soju, i když to neuvádí na svých stránkách. Dřív to uváděli, že berou slovenskou soju, a byli velice ochotní a vstřícní, stejně tak je to i u firm Alfa Bio a soja produkt. A jediný takový jako problematický výrobce, nevím, jestli mě za to někdo neukamenuje, když to řeknu, tak je firma Veto. Protože firma Veto, která vyrábí ty oblíbené pomazánky Patifu a tak podobně, tak ta nakupuje soju z Německa a netají se tím, že část té produkce je nakupována v tom Německu z Číny a část ze Spojených států amerických. A samozřejmě v Evropské unii není povolená ke konzumaci lidmi soja GMO, takže by neměla být GMO, ale jelikož v Číně i ve Spojených státech se GMO soja pěstuje, tak rozhodně podle mě není zaručeno to, že nedojde ke kontaminaci. Protože ty pily se přesouvají na opravdu dlouhé vzdálenosti a stačí, když je GMO nemodifikovaná soja opilená sojou, která GMO modifikovaná je, a už dochází k tomu, že můžeme konzumovat GMO soju. Každopádně taky velká otázka je ta vzdálenost, na kterou se ta potravina dováží. Takže já rozhodně doporučuji konzumovat veškeré výrobky firem nebo od výrobců, které dováží na co nejkratší vzdálenost, nejlépe lokální. Tím nechci dělat nikomu reklamu, ale pokud se to nedá dohledat, tak většina těch firm, které opravdu berou ty produkty z místních produkcí, tak vám to rádi sdělí, když se jich zeptáte, když tam zavoláte. Aspoň já mám takovou zkušenost. A jakmile se mnou nechcou komunikovat a nebo mi řeknou, že je to výrobní tajemství nebo něco podobného, tak tomu prostě přestávám věřit. Myslím si, že pokud někdo bere, česká firma bere českou nebo slovenskou soju, tak se tím ráda pochlubí. A stejně tak je to i u všech ostatních potravin. Takže nebojte se, když nemáte jistotu, odkud ten zdroj je, tak si tam klidně zavolat na obchodní oddělení a zeptat se. A pokud se vám budou ochotně vstřícně komunikovat, tak si můžete být téměř jistí, že je to v pořádku. No, jak už jsem zmiňoval, ten problém je v podstatě skoro u všech potravin pěstovaných v těch oblastech, takže jakékoliv exotické ovoce, které nakupujeme, tak sebou přináší i to, že díky tomu možná umírají zvířata a možná jsou kácené deštné pralesy, i když se o tom nemluví.
Řekl bych, že jednou z takových výjimek jsou třeba paraořechy, na které jsem se taky jako, o které jsem taky docela zajímal kvůli zinku, protože obsahuje velké množství zinku a ve sportovní výživě je to velice dobrá věc. Ale na druhou stranu nechci propagovat, protože jsou dovážené z velké vzdálenosti. Ale třeba paraořechy nejsou pěstované v plantáži a jsou vesměs sbírané jako v přírodním porostu. Takže určitě nějaké malé množství není jakým velkým problémem, ale konzumovat takovouto potravinu ve velké množství taky si myslím, že není úplně správné. A je rozhodně lepší se orientovat na ty místní plodiny. Úplně poslední z těch potravin, které mají na svědomí to ničení těch deštných pralesů a kterou chci zmínit, tak je rýže. Myslím si, že rýži konzumuje skoro všichni a konzumují ve velkém. Je to opravdu velký problém. V současné době se velice rozrůstají plantáže rýže na úkor deštných pralesů, například na Madagaskaru. Ale v podstatě v celé Asii je rýže pěstovaná, pokud není pěstovaná tou tradiční formou, jak se pěstuje v Japonsku, v těch zavodněných polích, tak bývá pěstovaná na úkor těch deštných pralesů a v tady takovýchto produkcích ta rýže opravdu vydrží nebo vyčerpá tu půdu za velice krátkou dobu. A i kvůli rýži tady z těchto oblastí dochází opravdu k kácení deštných pralesů. Takže i u té rýže, pokud chceme být opravdu etičtí a chceme se vyhnout tomu, aby v našem jménu mizely deštné pralesy, tak i u té rýže musíme patřičně vybírat a dívat se na to, odkud ta rýže je a jakým způsobem pěstovaná. Možná jsem tady tím asi hodně lidí zklamal, já sám jsem velkým milovníkem rýže, ale co chci zdůraznit, a opravdu nejlepším způsobem, jak chránit naši planetu, tak je to nakupovat z místních zdrojů a jak jsem zmínil na začátku toho, co jsem říkal, nevěřte na to, že jsou nějaké super potraviny. Super potravina je každá potravina a téměř každá potravina je v nadměrném množství pro člověka jedovatá. Téměř nenajdete potravinu, která by ve velkém množství neobsahovala něco, co je pro lidské zdraví škodlivé. Důležitá je rozumná míra. Já osobně velice preferuji pohanku, co se týká lidské výživy, protože pohanka je, co se týká složení minerálu a vitamínu, na daleko větší úrovni nebo daleko větší výživnou hodnotu má, než má třeba rýže. Určitě bych se nebránil ani konzumaci obiloviny, když dneska je obrovská vlna takové té paleo výživy, kde se říká, že ti pračlověci prostě se začali stravovat s pěstováním pšenice a podobných obilovin až v podstatě posledních kolika 10 000 letech, tak ani ne pračlověci, už moderní lidé. Já osobně si myslím, že je to jednak nesmysl, protože si myslím, že konzumace těch travin a těch semen byla spojená s tím lidstvím od napaměti a je těžké dokazovat, jestli začali tyto potraviny pěstovat až před 10 000 lety, nebo to tak dělali dříve, v menším množství. Ale rozhodně si myslím, že tyto potraviny není dobré zatracovat jenom kvůli obsahu lepku a myslím, že to je velká fáma. Samozřejmě jsou lidé, kteří mají intoleranci na lepek nebo mají přímo alergii. A v takovém případě je důležité se těch potravin samozřejmě vyhýbat, ale rozhodně není žádný problém konzumovat obiloviny pro zdravé lidi. Myslím, že obiloviny jsou zdravé. Dokonce, tak jak Pavel v předcházející přednášce zmiňoval, konzumaci brambor a nějakého toho druhu zeleniny, na který si nemohl vzpomenout, a tak i když pšenice má výrazný deficit lysinu, jako aminokyseliny, tak v podstatě je dokázané vědeckými výzkumy, že pokud by člověk žil jenom na pšenici a snědl by odpovídající kalorickou hodnotu, kterou potřebuje ke svému životu v pšenici, tak má i dostatek všech aminokyselin pro přežití. Ne že pro zdravý život, ale může fungovat na té pšenici
a bude fungovat. Neříkám, že zdravě, protože ty deficitní aminokyseliny tam jsou, ale získají dostatečné množství pro to, aby přežil. Takže určitě nevyhýbejte se obilovinám, pokud nemáte intoleranci na lepek. Jsou vynikajícím zdrojem vitaminu E. Ale důležitá věc, stejně tak, jak u všeho, konzumovat v co nejpřirozenějším stavu a ne bílou mouku. Protože jakmile jsou obiloviny omleté, tak ztrácí 6 až 7% minerálních látek. A kecám. A v té bílé mouce je jenom 6% těch minerálních látek, které jsou v těch celozrnných potravinách. Velice doporučuji zvyknout si používat ty obiloviny i vařené, což není v naší společnosti moc zvykem, všichni používají pečivo. Tam si myslím, že to je nejméně vhodná konzumace těch obilovin, ale třeba vařená špalda na způsob risotta je opravdu výborná a je to místní, lokální potravina. Myslím, že s tím jako nedá se proti tomu nic namítat, je to velice zdravé a výživné. Takže já apeluju na to, aby jsme opravdu konzumovali ty místní potraviny a nenechávejme se zlákat tím veganským biznisem, který se snaží nabízet co nejširší množství těch takzvaných superpotravin, které se dováží z velkých dálek. Zmiňoval jste tedy spirulina, zelený ječmen někde z Ameriky, který vyrábí Greenways. Já nechci poškodit žádnou firmu, ale přijde mi s prominutím padle na hlavu, abych nakupoval zelený ječmen někde z Ameriky jako superpotravinu. Když co se týká složení, nemáme vůbec žádný problém s tím získat všechny potřebné minerální látky a vitamíny z potravin, které máme vypěstované u nás. A navíc se můžeme jít podívat na farmy, které pěstují v ekologickém provozu. Můžeme si to ověřit. A to, jakým způsobem ty firmy v Americe pěstují, si můžeme někde přes internet taky ověřit. A přece jenom ten kontakt s tím výrobcem je pro mě velice důležitá věc. A troufnu si tvrdit, že pokud nebudeme kupovat nesmysly tady toho typu, tak budeme mít i dost peněz na to, aby jsme kupovali opravdu drahé biopotraviny přímo od těch farmářů, od těch producentů a aby jsme dali vydělat těm poctivým lidem, kteří pracují v tom biologickém hospodářství. Já sám osobně znám několik pěstitelů biozeleniny a biopotravin a jsou to takoví lidé, kteří jsou natolik zapálení do té činnosti, kterou dělají, že nepoužívají dokonce ani ty povolené postřiky, protože v tom biologickém režimu nebo biorežimu je spousta postřiků povolená, ale ti lidé, které znám já osobně, nepoužívají opravdu vůbec nic. Znám jednoho člověka, který produkuje ovoce, a znám dva lidi, kteří produkují zeleninu a věřím jim, že je to tam opravdu úplně čisté. Ano, je to dražší, ale pokud nebudeme kupovat nesmysly typu spirulina, zelený ječmen či jaseminka někde z Ameriky dovážené, tak máme na to dost peněz, aby jsme si zaplatili za kvalitní zeleninu lidem, kteří se živí poctivou prací. To je k těm potravinám, které se pěstují v těch vzdálených oblastech. Ještě bych chtěl zmínit pěstování v takovém tom konvenčním zemědělství u nás. Možná budu teďka dělat malinko propagandu těm biozemědělcům. Důležité je uvědomit si to, že naše planeta se potýká s velkým množstvím velkých problémů a jedním z těch největších je vysychání. Vysychání planety a to, že naše půda už nemá tu schopnost vázat vodu tak, jako měla dřív. Hodně se v současné době mluví o tom, že je to globálním oteplováním a tak podobně. Já osobně jsem tady v tomto možná takový trošku kacíř. Já si myslím, že to globální oteplování na to nemá až tak velký vliv, ale myslím si, že na to odvodňování naší planety má největší vliv zemědělství a lesnictví.
Myslel jsem si to už dlouhou dobu předtím, než jsem narazil na materiály od Štefana Vala ze Slovenska, který mě tady to moje názory jenom potvrdil. Velice doporučuji shlednout na YouTube jeho videa. Jedno z nich se jmenuje Odvodňování planety a klimatická změna. A druhé video se jmenuje Povodně a sucha. Tento člověk, který vlastně celý život se věnoval lesnictví a stavbě cest pro přepravu dřeva a v lesnictví, tak v těchto dokumentech ukazuje, jakým způsobem dochází k erozi půd a co vlastně má za následek to, že naše země není schopna zadržovat vláhu. Je to tak, že neustále narušování půdy a vytváření cest a různých příkop vede k tomu, že jsou narušené ty přirozené půdní vlastnosti. A on tam uvádí, že snad až 30% v těch průmyslových lesích jsou ty komunikace, po kterých to dřevo je přepravováno. A ta zhutněná půda není schopná tu vodu vůbec zadržovat a veškerá ornice, nebo lesní půda, případně ornice potom z těch polí, které jsou obhospodařované v tom standardním režimu, tak je odplavována. Takže se jednak zbavujeme úrodné půdy a navíc zabraňujeme tomu lesu, aby měl tu schopnost držet tu vodu v půdě. Co se týká těch obrovských kultur, které se pěstují u nás, pšenice, v současné době třeba řepka nebo kukuřice, tak čím větší jsou ty lány nerozdělené nějakými mezemi, remísky a podobně, tím k většímu dochází odplavování půdy. Takže když kupujeme potraviny pěstované u nás, tak je vždycky dobré kupovat je od pěstitelů, kteří je pěstují na malých plochách a fungují opravdu v těch biologických režimech. Pokud máte velký lán odkryté půdy, v jeden moment, tak dochází k větší erozi, než pokud se pěstuje v několika lánech za sebou plodina, která se sklízí v jinou dobu a nezůstává velká plocha odkrytá najednou. Protože dochází vlastně k erozi větrem a k erozi tím odplavováním té půdy. Takže z toho důvodu si myslím, že je velice důležité nešetřit na těch potravinách a opravdu si kupovat kvalitní potraviny pěstované v tom biologickém režimu. A další věc, kterou si musíme uvědomit, je to, že i ty potraviny, které jsou pěstované u nás lokálně, tak nějakým způsobem zabírají místo těm živočichům, kteří tady žijí původně, a zabírají místo divočině. Tak je to všude. A proto je důležité, aby jsme neplýtvali tou potravou a snažili se jako lidé, jako aktivisti udělat něco s tím, a jakým způsobem se plýtvá a kolik potravin se vyhazuje. A tady toto je věc, která se dá velice těžko dosáhnout, ale pokud budete nakupovat od těch lokálních výrobců a nebudete nakupovat z těch supermarketů, tak si myslím, že máte pořád šanci od těch pěstitelů dávat vydělat těm lidem, kteří opravdu tou potravou neplýtvají a spotřebovat opravdu všechno. A myslím si, že naším cílem by mělo být to, aby jsme nakupovali opravdu od těch místních, aby ty velké řetězce zkrachovaly. Je to trošku utopistická myšlenka, ale já si myslím, že toto je jako jediná schůdná cesta, jakým způsobem tu planetu zachránit, protože nadnárodní koncerny, které pěstují a prodávají a vlastně ty sítě obchodních řetězců, tak nebudou nikdy ochotní přistoupit na to, aby fungovali ekologicky, protože jim vždycky půjde jenom o zisk. A máme možnost tady nakupovat od lidí, kterým jde opravdu o planetu a kterým jde o to, aby svoji práci dělali poctivě. A proto doporučuji nakupovat tady od těchto lidí.
Pokud máte nějaké otázky, tak se můžete ptát. Já se omlouvám, že ta moje řeč byla taková trošku chaotická, protože, jak říkám, tady v tomto tématu se vůbec necítím v kramflecích, ale jsem rád, že jsem mohl říct to, co jsem řekl a jak to cítím, protože si myslím, že opravdu ten palmový olej, ač je velkým problémem, tak je jenom zrnko z toho, co musíme řešit. A jak říkám, ještě jednou se omlouvám za tu nesouvislou řeč. Snad vám to dal něco k zamyšlení. Jestli se mě chcete něco zeptat, tak prosím. Tak jedna, dva, tři. Abych jenom doplnit k tomu paleo. Byl jsem můj názor, před těma 10 000 lety, nebo plus minus, kam se to palo datuje, tak většina, ne všechny ty potraviny vypadaly úplně jinak, než vypadají dneska. Takže není možné sehnat nějakou paleo potravinu, která by byla stejná jako teď. Super, děkuju. Pavel? Mě by zajímalo z lokální potraviny. Pozoroval si během toho zkoumání nějakou určitou potravinu plodinu, která je jako problematická, obzvláště jako třeba z těch exotických opravdu vyčnívá třeba ten palmový olej, takže to je z lokálního hlediska něco třeba z hlediska spotřeby vody nebo fertilizace opravdu jako výjimečně problematického. Tak co se týká toho konvenčního zemědělství, tak já osobně si myslím, že je to zrovna ta pšenice, co se týká chemizace. A jinak velký problém je řepka, ale to hlavně z důvodu jednak nároky na půdu, vyčerpávání půdy, nároky na vodu a třetí věc, jako to množství těch monokultur té řepky je takové, že opravdu vytlačuje, nebo téměř vylučuje možnost vypěstovat pro Českou republiku dostatek ostatních potravin. A je to z toho důvodu, že v podstatě jsme součástí Evropské unie, která tlačí na to, aby Česká republika byla produkcem řepky. A ta řepka většinou není pro lidskou konzumaci, ale pro výrobu biopaliv. Takže to je obrovský problém řepka, obrovský problém jako samozřejmě ta pšenice. Můžu nesouhlasit? Určitě. Nemačí, abychom byli producenti řepky, ale dávám na to dotace, který, co znamená pro ty zemědělce, že se jim to vyplatí pěstovat řepku. Jim je jedno, co tady pěstujeme. Jasně, to není tlak. Tak. Není to, jim je to jedno, co pěstujeme. Jako ten zemědělce sám je rozhodnout, jestli tam prostě... Jo, je to tak, jak říkáš. Souhlasím, špatně jsem to formuloval, ale ty pobídky finanční prostě jsou tak podstatné pro ty zemědělské družstva. A když už jsme narazili tady na toto téma, tak ještě zmíním kukuřici, která se velice často v současné době v družstvech pěstuje ne pro lidskou spotřebu, ale jako biopalivo. Že opravdu se vypěstuje kukuřice, odveze se do bioplynek a tam se spotřebuje. A to znamená, že většina těch minerálních látek skončí plně někde pryč a dochází zase k vyčerpávání té půdy. Tak tady byla ještě otázečka. Já jsem měl spíš komentář, Tomáš, když si tam jmenoval ty jména, že to bylo dobrý, co jsi říkal, ale je to dobrý, že to bylo spatra než čtení a už je to o tom palmovém oleji, to docela dobrá, bylo to moc a to, co říkáš, bylo důležitější a zajímavější. Tak já moc děkuju, já se přiznám, že dneska poprvé jsem měl přednášku celou, jsem si ji vypsal, měl jsem ji celou, že si ji přečtu, protože jsem v tom tématu necítím. Vždycky jsem mluvil všechny přednášky o výživě jako úplně z hlavy. No a stejně jsem přečetl první dva odstavce a začal jsem zase mluvit, i když tak trošku nesrozumitelně možná pro některé a možná trošku chaoticky, ale děkuju. Tak, ano? Nemáte problém třeba v zimě schánět právě ovoce a zeleninu z lokálních oblastech? A ještě k tomu, aby to bylo otázka ekologického zemědělství, nebo ten problém tady vůbec není? Já se teda přiznám, že občas kupujeme třeba i ty biobanány,
A ne vždycky prostě se dá všechno ovoce koupit. Zelenina si myslím, že většinou není problém. A hlavně si myslím, že je důležité, aby jsme se nějakým způsobem uskrovnili. A je tady dost potravin, které dostačují člověku pro úplně perfektní vyváženou stravu, která se dá uskladnit. Z listové zeleniny je to třeba růžičková kapusta, která je prostě... Když budeme mluvit o superpotravinách, tak červená řepa, růžičková kapusta jsou největší superpotraviny z mého pohledu. A myslím, že strčí do kapsy všechny ty věci, co se sem dováží a prodávají za těžké peníze. A potom kořenová zelenina není problém. Jablka koupíte v podstatě celý rok od českých producentů. A co bych rád zmínil tady, tak v České republice hníjí obrovské tuny jablek v sadech, na vesnici Úcez, nikdo to nezbírá. A nejenom jablek, ale třeba na severu Čech i meruněk, broskví. Opravdu se stačí dívat kolem sebe a můžete i sbírat zdravé potraviny a nemusíte ani kupovat v určitých obdobích. A je to smutné, když chodíme nakupovat potraviny dovážené tisíce kilometrů, neekologicky pěstované, a tady necháváme hnít opravdu kvalitní potraviny. A ještě zmíním teda, jakože, co se týká zdraví lidského, tak velice, velice zdravé jsou skoro všechny plané formy rostlin. Třeba v nedávné době jsem se díval na obsah švestky, nebo švestek jako takových, těch pěstovaných v současné době, a trnky obecné, která roste jako planý keř. Je teda chuťově hnusná, pokud nepřemrzne, ale po tom přemrznutí už se dá konzumovat. A opravdu, když se podíváte na ty obsahy, tak to je všech vitaminů a všech minerálů má prostě třikrát víc než ta švestka pěstovaná klasicky. A opravdu máme tady potraviny, jako je rakitník, jeřáb černý. Jo, opravdu máme spoustu super potravin, které se dají sušit, které se dají nějakým způsobem konzumovat potom po celý rok. Výborný zdroj třeba draslíku, třešně, višně. Všechno se dá nasušit doma a můžete to skladovat a nestojí vás to ani korunu, a těch višní a třešní, co zhnije u cest, tak je taky obrovské množství. Děkujeme ještě to doplňující informaci, že to nebude reklama, ale existuje aplikace nebo server, co se jmenuje Na ovoce.cz, kde v podstatě mapa, kam uživatelé dávají, kde našli nějaký ovocný sad nebo prostě samostatný strom, nebo v někeře, a dá se v podstatě na tom nežit celoročně, ale v zetivu většinou tam se roste, prostě jde najít okolí, kde se roste, a hlavně, kde se dá sbírat. Děkuji za informaci, já už o tom vím a všichni jste to asi slyšeli, že? Není potřeba opakovat. Na ovoce.cz? Ano? Jo, jenom takový spíš osobní dotaz. Pěstujete si vlastní zeleninu nebo ovoce podobně? Pěstujeme si vlastní ovoce a vlastní zeleninu. Nejsme úplně soběstační, ale snažíme se. Máme pozemku dost velké množství, ale tak nějak to nestíháme. Ale co se týká ovocnářství, tak já se tomu snažím věnovat jako co nejvíce, protože mi přijde, že pěstování ovocných stromů je velká věc, velice záslužná, protože ty ovocné stromy téměř není potřeba stříkat, pokud se o ně člověk stará. I když se o ně nestaráte, tak vám to ovoce dají a až doslouží, tak se dají použít jako palivo. Jo, opravdu ty nároky na pěstování jsou minimální, když se o tom člověk něco dozví. Je to jednoduché pěstovat ovoce a doporučuji to každému, je to prostě super. Ořechy si vypěstujete, lískové ořechy, vlašské ořechy. Tady v okolí Brna určitě i mandloně jdou. To je třeba smutné, že tady vlastně u Ústopeč byly velké mandloňové sady, které sice neměly teda vyrovnanou dlouhodobou produkci, ale v 60. 70. letech měly komerční produkci mandlí a v dnešní době se o to úplně ustoupilo a mandla se dováží většinou z Ameriky.
i když je to potravina, která se dá pěstovat i u nás v některých oblastech. No a podobné je to vlastně i s rýží. Třeba, nevím, jestli to víte, ale v 80. a 90. letech se rýže pěstovala na Slovensku v Podunajské nížině. Pro mě to byla taky taková docela šokující informace, když jsem se to dozvěděl asi 2 roky zpátky od mých příbuzných na Slovensku. Ale dá se koupit i rýže pěstovaná v Itálii, pokud chcete rýži, která není dovážená z velkých dálek, a jednu dobu se produkovala i teda na Slovensku. Takže všechno, ne, ještě otázka. Takový dotaz, který s tím možná souvisí nepřímo, je vlastně docela palčivé i otázka toho, kolik to ovoce zeleniny se v dnešní době vyhazuje. Máte sám zkušenost vlastně z kontejnery, já vím, že je to otázka, která je trošku nelegální, ale máte zkušenost třeba z Prigany, nebo sám jste o to někdy uvažoval, když přemýšlíte, tak to jako... Sám jsem se toho nějakou dobu i účastnil, mám spoustu kamarádů, kteří to dělají a fandím všemu, co je pro planetu pozitivní a nelegální. Stejně tak, jak pro zvířata. I když možná v té diskuzi, když jsem tady Martinovi říkal o tom, že si myslím, že je důležité, aby jsme přesvědčili co největší množství lidí k tomu, aby nechtěli kupovat kožešiny a nechtěli kupovat ty masné produkty, tak to nebylo z toho důvodu, že bych nesouhlasil s tím dělat nějaké přímé akce. Já sám mám děti a tak takové věci prostě nedělám, ale fandím každému, kdo osvobozuje zvířata, fandím každému, kdo dělá cokoliv pro to, aby jsme žili v ličtější společnosti. Ano? Jsi několikrát zmínil vypalování deštných pralesů za účelem získání nový zemědělský půdy. To vede na otázku, vůbec našetřovat česká krajina, nebo když to stáhneš třeba i na USA, má naše krajina vůbec kapacitu nás uživit lokálně? Tak já si myslím, že v žádném případě nechci nějakým způsobem propagovat bývalý režim, který tady byl, ale řekl bych, že když se podíváme na to, nakolik jsme byli tehda soběstační a jak málo se dováželo těch potravin ze zahraničí. A když pomineme nějaké pomeranče z Kuby, tak si myslím, že ta naše krajina má v současné době tu kapacitu nás uživit, ale samozřejmě předlidnění nebo přelidňování je velký problém pro planetu a určitě je potřeba i s tím takto uvažovat. Ale já jsem přesvědčený o tom, že ano, že ty kapacity tady jsou. A myslím si, že pokud bychom pěstovali méně potravin nesmyslně, tak jsme schopni jako tady ta zem fungovat soběstačně. A jsou i firmy, které pěstují třeba celoročně rajčata v České republice. Nepřijde mi to taky úplně správné jíst rajčata z České republiky pěstované v zimě, protože mi to přijde jako zbytečnost. Ale i tady tyto druhy potravin se dají pěstovat i v Čechách ve sklenících. Tak já bych to jenom doplnil. Podle FAO, respektive OSN, je v současné době potravinová produkce, že by nasytila nějakých zhruba 11 miliard lidí. Potravinová produkce současná při současné vzorci spotřeby teď. Takže půda určitě, nebo rozsah půdy určitě není problém. Díky. To krásně nahrálo na otázku, kterou už chci chviličku položit. A ta souvisí právě s tím přelidněním. Několikrát jsem narazil na to, že se veganství uvádí jako jediný způsob, jak uživit právě tu vzrůstající populaci. A mě by zajímalo, nakolik si myslíš, že je to v souladu právě s tou lokálností a s tou ekologičností. Jestli tedy je možné nasytit těch 11 miliard lidí nebo 10 ekologicky a lokálně. Tak myslím si, že můžou být oblasti, kde to může být problém, ale myslím si, že ano. Na druhou stranu, a když si dal tady takovou otázku, tak musím zmínit jednu věc. Já osobně jsem přesvědčený o tom, že největší problém veganství a veganského hnutí, zejména u nás, je v tom, že se tady strašně lže. Opravdu strašně se lže a myslím, že se
srovnávají nesrovnatelné věci. A jako příklad uvedu to, že se srovnává vegan versus člověk, který se živí převážně masem nějaký velkochovů a tak podobně. Já osobně si myslím, že jsou lidé, kteří se stravují tím, že požívají maso, mléčné výrobky a jsou možná menší zátěží pro tu planetu než spousta veganů, když si chovají vlastní zvířata na vlastních pozemcích a pasou ovce, pak si je zabijí a snědí, tak myslím si, že takový člověk, který má zemědělství a chová si ovce, které potom sám zabije a sní, takže pro tu planetu opravdu minimální zátěž. Na druhou stranu, já osobně mám etický problém s tím zabíjet zvířata. Ale mám i ten problém s tím, že mi vadí, že opravdu se to veganství propaguje za každou cenu a že je to plné opravdu těch lží o tom, jak je to zdravé. Tím nechci říct, že by veganství bylo nezdravé. A já sám jsem vegan v podstatě 2/3 svého života. Myslím si, že zdravý jsem, jakž tak, že sportovní výkony taky jdou. A myslím, že veganství je zdravé, pokud je pestré, ale uvádět, že veganství je to nejzdravější, tak je úplný nesmysl. A stejně tak, jak to, když se uvádí, jakým způsobem je veganství ekologické, protože když se podívám na to, v čem se prodávají dneska ty polotovary v těch supermarketech a v těch zdravých výživách, tak to ekologické vůbec není. To je prostě velká lež, jako kupovat tady rostinné mléka v tetrapaku za 100 korun a podobně, dovážené přes půl planety, tak je úplný nesmysl, když si můžeme tady to věci vyrábět sami doma ekologicky, v podstatě s třetinovými náklady. A veganství je dneska obrovský konzum a myslím si, že tady tyto čísla jsou opravdu takové jako výplody něčí fantazie. Takže sorry tady za ten názor, ale myslím, že to tak prostě je. Já jsem vegan z etických důvodů, protože nechci zabíjet zvířata. Ty ekologické aspekty ve veganství můžou anebo nemusí být. Myslím, že může být vegan, který se chová velmi, velmi neekologicky. A tady ještě moje žena měla nějakou otázku. Já jsem viděl, že se hlásila, tak pardon. Tak. No, tak samozřejmě by se tak zařídit dalo, když nebudeme konzumovat ty potraviny a nebude ta vzrůstající poptávka. A hlavně, když už bude ta poptávka, tak když bude zaměřená jenom na ty typy produkcí, které jsou opravdu ekologické, na ty certifikované. Takže když budeme mít malou poptávku a ta poptávka bude po těch ekologicky pěstovaných potravinách, tak určitě k tomu nebude docházet. Protože v rámci třeba těch certifikací, jako je třeba Rainforest Alliance, tak tu opravdu dostávají jenom firmy, které pěstují udržitelně a nevyčerpávají ty půdy. Takže se třeba ty kávovníky na těch kávových plantážích, nepěstují na kávových plantážích, ale pod dalším porostem ta půda nebývá vyčerpána, nedochází tam k tomu znečišťování té přírody. Takže jedním tím způsobem, že budeme konzumovat méně a kvalitněji. Takže všechno? Nebo ještě někdo? Ano? Tam u té soji, tam padla maličká zmínka o té kontaminaci tou GMO sojou. Tvůj osobně názor třeba na to, zda je tam nějaké zdravotní riziko při konzumaci GMO potravy nebo ekologické, protože tam se o tom nějak diskutuje, ale nikdo asi nemá žádné důkazy k tomu. Tak možná, že teď budu vytat kameny, jestli máte u sebe. Já osobně si myslím, že ze zdravotního hlediska při konzumaci GMO soji žádné zdravotní rizika nevidím, nebo nemyslím si, že by byly. A co se týká té přírody, tak tam si myslím, že už by se o tom určitě mluvit dalo a v podstatě většina pěstování těch GMO potravin, tak k těm genetickým úpravám dochází většinou ne kvůli
zvýšení plodnosti těch potravin nebo toho výnosu, ale kvůli tomu, aby odolávali určitým herbicidům. Takže to považuji za obrovské zlo, protože k těm genetickým úpravám dochází proto, aby jsme byli schopni třeba nějakým postříkem srovnat se zemí veškeré plevelné rostliny na tom poli a aby přežila jenom ta jedna konkrétní. Což ale znamená, že potom nějaké rezidua těch pesticidů mohou zůstávat určitě v té potravině, takže i pro to naše zdraví to nemusí být úplně dobré, ale rozhodně jako vidím tam určité rizika v tom pro tu přírodu a pro to okolní rostlinstvo, ale pro to požívání ne. Nemyslím si, že by požívání jakýchkoliv GMO potravin bylo pro člověka škodlivé. Takže všechno? A ještě... Ještě k těm obilovinám chtěl zeptat na kvinou. To je teďka takový jakoby rozšířený docela. Kvinoa je určitě nutričně super, ale je prostě z dálky. Kvinou si tady vypěstujeme, takže to neberu jako ekologickou potravinu pro Středoevropany. No, právě jsem se díval, že už jsou nějaké, jakoby, že to zkouší upěstovat už i u nás, jakoby v České republice. Ale ještě to asi není tak jakoby rozšířený, že by se to prodávalo jako někde... Nevím, jestli je to... mám brát jako pozitivum nebo jako negativum, tak kvinoa je určitě jako kvalitní potravina, co se týká jako bílkovin, minerálů, super. Na druhou stranu myslím si, že tady máme dostatek potravin, které se tady pěstují tradičně a dlouhodobě, které můžeme požívat a konzumovat a vždycky, když se dováží nějaká potravina, která se začne pěstovat v zemi, kde není původní, tak tam vidím nějaké riziko v tom, jakým způsobem se to dá vyvíjet, jestli náhodou nějakým způsobem neohrozí tu naši biodiverzitu a to, co se tady pěstovalo původně. Je tady spousta rostlin, které jsou invazivní a které tady neměly být a dnes dělají problémy v přírodě, i když nemyslím, že by kvinoa zaplavoval naše lesy a tak podobně. Jenom opravím, kvinou si tady normálně pěstuje. Jo. Merlík jsem tady pěstoval, moje babička na zahrádce už před 50 lety, což je teda kvinová. A už jako 10 let se tady pěstuje. Jo, díky. Super, ještě nějaká slečna měla otázku? Asi jako, jste byla pod vodou, zdravníky a takto, když se tady teda vedla pod lavarou, které jsou veganské, které mají vysokou ekologickou stopu. Či kupování těchto polotovarů, které jsou pozárky, se tato ekologická stopa ztratí, či je to porovnatelné s afterdivingem, alebo nie? Myslím, že rozhodně ne. Čiže ta ekologická stopa ostane rovnako vysoká, když je to pozárka vyhodilo by se to potom? Je to otázka, na jednu stranu by člověk řekl, že je to takové barbarství něco, co bych si mohl koupit za nějakou rozumnější cenu. Když si to nekoupím, vyhodí se to. A tak jestli to není jakoby nějakým způsobem ekologické, já si myslím, že to je takové jako hodně složité téma. Na to si asi každý musí udělat názor sám. Každopádně i ta slevněnka si myslím, že pořád na to má někdo zisk. Když to koupíme, tak platíme těm firmám. Ten prodejce, ten distributor za to dostane zaplacené. Když to nekoupíme, tak za to zaplacené nedostane. Na druhou stranu, jako někdy je to lákavé. Určitě je to lepší, než si kupovat tady tyto potraviny přímo za plnou cenu, tak asi bych se tomu úplně až tak nevyhýbal na to, ať si udělá názor každý sám. Se omlouvám, že bych si vytáhnul obligátní palmáč, ale chci se zeptat, nemáš zmáknutý přehled o certifikátech, které se pohybují v oblasti palmáče, jestli jsou důvěryhodný, nedůvěryhodný? Já si myslím, co se týká toho certifikátu, zrovna co je ten Rainforest Alliance, tak tam bych tomu asi i věřil, podle toho, co jsem se díval. Každopádně... jako já osobně vidím jako obrovský problém, který se teď až tak moc neřeší, protože se tady bavíme o výživě, tak vidím právě ty biopaliva. Protože ta palma olejná, stejně tak jako ta cukrová třtina, tak dneska
velká část té produkce není pro konzumaci lidskou nebo zvířecí, ale je opravdu na ty biopaliva. A tady si myslím, že je opravdu velký problém. Takže tady v tomto bohužel jako nic víc neřeknu, jenom to, že díval jsem se na nějakou relevantnost té organizace Rainforest Alliance a tam si myslím, že opravdu jako kdo má tento certifikát, tak pěstuje opravdu držitelně. Ale u dalších firm jako si nejsem úplně jistý, co poskytuje tady tyto, nebo co dostávají tady tyto garance. Tak je to všechno? Nebo... Ještě jednou, protože už tady sedíme dlouho, ale ty jsi hodně mluvil o tom, že je dobíhající vlastně zemědělce, lokální ty věci řešit, když tak dále, když se bavíme o nějaké městské kultuře, a o tom, že nemáme na to všechno čas, znáš nějaký, nebo doporučil bys nějaký jakoby, ekonomický model, jako nějaký spotřební družstva, nebo něco takového, kde jako, kam se dá chodit, že úplně je pár takových míst možná. No já si myslím, že právě, že jakože to Brno je tady v tomto jako takové nejpokrokovější město, co jsem slyšel, a myslím, že ve většině lokalit tady toto moc nefunguje. Co já tím člověk úplně funguje, jako jedno nebo dvě jako komunitně podporovaný zemědělství KPZK. A to mi přijde jako na 40 tisícový město málo. Jestli jsou nějaký jako na ovoce, tak na zemědělce, nebo na nějaký své vlastně farmáře nějak takový. Jako u nás, jako tam na Valašsku vlastně, tak tam je nějaké sdružení Permalot, ale řekl bych, že to úplně až tak nefunguje, že by tam byla nějaká jako velká síť těch producentů. Tam se snaží nějací lidé, kteří se věnují permakultuře, mezi sebou vlastně nějakým způsobem obchodovat ty svoje produkty, ale myslím si, že to na nějaké jako plnohodnotné živení se není. Ale každopádně... Řekl bych, že v České republice ty procenta té biologicky obdělávané půdy neustále vzrůstají a není dneska problém na internetu dohledat opravdu ty pěstitele. A já osobně mám třeba zkušenosti s několika pěstiteli a i když jako se sami snažíme nebo se snažíte někde si vypěstovat nějakou zeleninu nebo nějaké potraviny, tak většina tady těchto, co to myslí upřímně, tak vám i rádi poradí a poskytnou informace, jak na to, když se zeptáte a... My třeba máme jednoho známého, od kterého nakupujeme biozeleninu, kterou si sami nevyprodukujeme a ten nám poskytl už spoustu rad, co se týká pěstování. A jak říkám, problémy si myslím, že jsou v těch malých městech. No, jakože Brno Olomouc si myslím, že jsou ještě tak města, kde to trošku funguje, ale jinak jsme tady v tomto ještě tak nějak jako... hodně pozadu. Myslím, že co dohánět tady v tomto. A děkuju za otázku. Takže jestli je to všechno, tak vám děkuju za pozornost.